Noční hlučínská hasičská liga se konala tentokrát v obci Bělá. Je to páté kolo a je to noční soutěž v Bělé. Ke startu pod setmělou oblohou nastoupili na 30 týmů. Zatím máme nahlášeno 37 družstev, takže uvidíme, jak všichni budou dojíždět. Máme tady i partnerskou obec Boručína, která sestavila dvě družstva, takže myslím si, že bude se na co dívat. Trať díky geografickým nerovnostem nabízela možnost dynamického průběhu. Máme trať zkrácenou na 70 metrů, ale u nás je trať celkem rychlá, protože je z kopce, takže očekáváme pořádné výsledky. Během soutěže muselo vše klapnout. Od správného startu až po zásah proudem vody na terč v co nejkratším čase. Divácká podpora vytvářela výbornou kulisu. Nejlepší chtěli být všichni, výsledková listina však hovoří takto. V mužské kategorii výsledky dopadly takto. Na třetím místě Věčkovice, druhý Rohov a první místo Bohuslavice muži B. V ženské kategorii na třetím místě Svinov ženy B, druhé Vrbice a první místo získali Markvartovice ženy A. Chtěl poděkovat všem sponzorům SDH Bělá, hlavně obci Bělá, za to, že nás podporuje po celý rok a také bych chtěl poděkovat sponzorům Noční hlučínské hasičské ligy. Z Bělé Radana Doležilová. Vypadá to, že ten čas kolem nás je.